Dobrý den, dámy a páni. Vítám vás tady při další relaci. Nevím. Jdu se tady ostříhat právě na čas, jako vždy. No, nevím, kde parkuju. Nestihnu. Netlačí čas. Ježiš, tady bylo místo zrovna. Tady je místa, tady je spoustu místa. Na poprvé. Vždycky. Tak. Final produkt. Ten trošku se stříhlej. Kulčík. Ještě ty fousy by to chtěl. Jdu do cvičení. Pojdu paže. Kladiva. 55 cm přes paže. No a to tam bude copyright.